24. a 25. června se v obci Hamr na jezeře uskutečnila soutěž 24 kapřích hodin. Soutěž byla zahájena v pátek 24. června v 17 hodin a skončila po 24 hodinách druhý den v sobotu odpoledne. Soutěž vyhrává tým, který nachytá nejvíce kaprů s největší celkovou délkou a také rybář, který uloví kapra nejdelšího. A kdo by si snad myslel, že si rybáři odnesli domů plné síťovky ryb, mílí se. Všichni kapři byli po ulovení a přeměření puštěni zpět do vody. Součástí akce byla i ochutnávka oceněných výrobků v soutěži o prestižní značku regionální potravina Libereckého kraje 2016.